Takže čau lidi, já jsem AT4TU a se mnou je tu Tumis. Čau. A jenom předem se omlouváme Tumisovi, že má to být ozvěnu, on má nějaký špatný, jakože komplinu mikrát. Že jo? Jo, možná tě tam slyšet. No, takže... Nemluv tak rychle, není ti rozumět. Takže první otázka. No. Bude třeba tvoje nejoblíbenější jídlo? Moje nejoblíbenější jídlo je pizza. No, dobré. Druhá otázka. Co jsi v životě dosáhl? V životě? Tak určitě nějakou dobrou práci. Asi nějakou dobrou přítelkyni nebo ženu. A možná i něco na YouTube, třeba přátelství, abych trošku vydělával peníze. Ale zpřížení. To je jedno. No a jak se tomu říká, a určitě bych si koupil rád nějaký dobrý dům. Další otázka, teď mi vypadlo z hlavy, třeba nejoblíbenější pití. Pití? Asi Coca-Cola. Třeba... Kolik bys chtěl něco na YouTube, aby byl vlog? Kolik musí být lidí? Kolik bys chtěl mít odběratelů? Kolik bys chtěl mít zhlédnutí, aby byl vlog, jako celkově? Celkově, dejme tomu 1000. Jinak vlogy moc nechci dělat. 6000, jo? Co? To byla špatná otázka, takže... Bla. Taky znovu připravené. Co bys chtěl dosáhnout na YouTube? To už jsem ti říkal. Zpeněžnění. A hodně odběratelů a zhlédnutí. Které hobby se ti líbí víc? Brunetky, zdrsky, blondýny, nebo ještě nějaký, co existují? Nevím. Tak otázka na vás se tak nesejde, jakože... No tak jako na každé holce se mně líbí něco jiného, jestli je chápeš, ale líbí se mi hodně brunety a ještě ty černovlásky. Černovlásky, jo. Za jak dlouho to video končí? Tak asi? Nevím, to zhruba 7 minut. 7 minut trvá ta hra. Já nevím, to je jedno, to neřeš. A neřeším. Tak třeba další bude bla. Co bys chtěl tak asi mít za práci? Za práci? Asi buď architekt, nebo nějaký chemik. Chtěl bys mít nějaké chtěl bys být jako boháč? Ano, celkem ano. Tak peníze nikdy neuškodí. Jo. Co bys si chtěl, co bys si vzal na tý ostrov? 3 věci? Tak já na to budu vychytrale. Plachetnici, jídlo, pití. Protože plachetnici bych přijel zase někam zpátky. Takže další otázka. Bla. To je sranda. Jo a jinak do popisku dám možná kanál tady Tumise. Koukněte, má dobrý videa. To dá. Když tak, jeho kanál se jmenuje Tumis.cz, že ano? Jo, ale dejte radši jenom Tumis a to bude lepší. Protože když dáš Tumis.cz, taky to bylo lehko. Takže radši jenom Tumis a napište.